Dobrý večer, dámy a pánové, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já vás vítám u webináře nazvaného Referenční úlohy jako nástroj metodické podpory pro učitele střední odborné školy a střední odborná učiliště. Jmenuji se Miloš Mlčoch, jsem pracovníkem Národního pedagogického institutu České republiky a budu vás tedy dnešní prezentací provázet. Nejprve takové technické pokyny. Bude mít tedy tu úvodní prezentaci, která je zaměřena na, řekněme, takové obecné informace o tom, jak je tedy koncipován rámci vzdělávací program a jeho revize. A potom přejdeme k té hlavní části, to znamená, přiblížíme si, co je podstatou referenčních úloh, jak jsou vystavěny a co je jejich hlavním cílem. A v té praktické části si představíme konkrétně tři referenční úlohy z oblasti komunikace, tedy tři úrovně referenčních úloh, a potom si připravíme a představíme tři referenční úlohy z oblasti literární výchovy. Tak pojďme tedy k jádru věci. Nejprve si tedy přiblížíme to, jak vlastně celý ten soubor revizí vzniká. Víte, že se jednak rozvíjí celý obor český jazyk a literatura, rozvíjí se pedagogika, didaktika a v souvislosti také s rozvojem naší společnosti je třeba, aby ten kurikulární dokument byl revidován. Takže my si teď přiblížíme si to, jak vlastně se ty revize upravují, co je jejich hlavním cílem a jaké jsou tedy ty principy, podle nich jsou revize připravovány. Řekněme si tedy na úvod, že revize představují soubor kurikulárních dokumentů a ty revize jsou koncipovány jako dvojstupňové. Na té první úrovni je to státní úroveň, která je představována právě tím rámcovým vzdělávacím programem, a na druhé úrovni je to úroveň školních vzdělávacích programů. Tady je třeba si říct, že ta státní úroveň jednoznačně podporuje tu autonomii škol při tvorbě vlastních školních vzdělávacích programů. Co bude také novinkou, tak my připravujeme jakési modelové školní vzdělávací programy, které by měly usnadnit práci při tvorbě těch praktických konkrétních ŠVP. Máme tady určitý citát ze zákona, který je to vlastně ze školského zákona, odstavec 1, odstavec 5, kdy je tady řečeno, že konkrétní cíle, formy, délka, povinný obsah vzdělávání, a to jak všeobecného nebo odborného, podle daného zaměření toho oboru, podle jeho uspořádání, je tady otázka i profilu absolventa, podmínek, průběhu a ukončování vzdělávání, tak to všechno tedy stanoví ten školský zákon a to tedy ty revize respektují. My už jsme si přiblížili vlastně to, proč k těm revizím dochází, že to je otázka jednak času, jednak určitého vývoje v tom oboru, ale i vývoje pedagogice, didaktice. A jak tedy je ten soubor kurikulárních dokumentů koncipován? Vlastně je to jednak jakýsi konzistentní celek na jedné straně, na druhé straně jsou tady zřetelné dvě roviny. Je to obecná část RVP, která vlastně je společná všem typům vzdělávání, a pak je to specifická část, kterou budou tvořit ty rámce vzdělávací programy pro určité stupně a pro vzdělávací obory. Důležitá je také vzájemná návaznost mezi určitými stupni vzdělávání, ale důležité je také to, že ten rámci vzdělávací program je jakýsi jeden konzistentní celek. V té obecné části rámce vzdělávacího programu budou tedy formulovány texty, které jsou společné všem rámcovým vzdělávacím programům pro konkrétní stupně vzdělávání a obory středního vzdělávání. Jsou to obecné cíle vzdělávání, klíčové kompetence, principy hodnocení a další. A
specifickou část budou tvořit rámcové vzdělávací programy pro jednotlivé stupně a obory vzdělávání, jak už bylo řečeno. To znamená, zde budou už ty cíle konkretizovány, budou zde vyjmenovány a charakterizovány jednotlivé klíčové kompetence, které představují vlastně jakési hlavní cíle, hlavní principy toho vzdělávacího procesu. A bude zde taky řeč o hodnocení, o dalších doporučení pro společné vzdělávání a další. Když se podíváme na ten další nadpis, tak píšeme tady o tom, že rámcový vzdělávací program vlastně formuluje ty cíle formulované kompetenčně pro život a uplatnění absolventů ve společnosti 21. století. To je důležitá okolnost, protože při formulování a naplňování těch klíčových kompetencí nám pomáhají očekávané výsledky učení. V té předchozí edici RVP byl užíván pojem očekávané výstupy, tak nyní se tedy razí pojem očekávané výsledky učení. A rozdíl bude v tom, že je velká snaha, aby ty očekávané výsledky učení byly formulovány, a nejen formulovány, ale i naplňovány tak, že mají být kompetenční, mají být produktivní, činnostní. Jde nám tady v praxi o to, aby žáci v našem vzdělávacím předmětu nebo vzdělávacím oboru český jazyk a literatura, abychom upouštěli od například nějakého memorování, učit se nějaké dlouhé seznamy děl, dlouhé seznamy autorů, učit se nějaké bezduché slovesné nebo jmenné kategorie, některé z nich už nemají v běžné komunikaci přímo uplatnění nebo jsou pouze okrajové, tak od toho chceme upustit a směřujeme praktickým dovednostem, znalostem, které by ti žáci mohli uplatňovat v reálném životě. To znamená třeba tvorba komunikátů, schopnost podělit se o zážitek z četby a podobně. Klíčové kompetence určují vzdělávací obsah. Je zřejmé, že tak každá klíčová kompetence má přiřazenou vzdělávací oblast, která ji svým obsahem de facto rozvíjí, buduje. Základním kritériem pro to, aby ten očekávaný výsledek učení byl zařazen do toho bloku, tak je tedy to, že do jaké míry a jak on buduje a rozvíjí tu danou příslušnou kompetenci. Ukážeme si to na jednom konkrétním příkladě. Pokud jsme tedy v našem vzdělávacím oboru český jazyk a literatura, tak tou základní kompetencí je komunikace v mateřském jazyce. V našem případě v českém jazyce. Této komunikaci vlastně odpovídá celá vzdělávací oblast. Ta oblast je nazvaná dosud jazyk a jazyková komunikace. Uvažuje se o dalších názvech, ale podstatné je i to, že my jsme přistoupili k jakési proměně toho obsahu ve smyslu, že jsme přeformulovali ty stávající složky. Víme, že dosud jsme tak nějak mechanicky rozčlenovali ten náš vzdělávací obor na tři části, na jazykovou výchovu, na komunikační a slohovou výchovu a na literární výchovu. Pak se v praxi ale dost často stává to, že učitel prostě jde učit buď sloh, nebude učit gramatiku, nebude učit literaturu. A ty obsahy těch jednotlivých částí jsou potom vyučovány odděleně, izolovaně. Nedochází tam k propojování a to myslíme, že není dobré. My bychom rádi, aby se ty obsahy skutečně organicky propojovaly, aby ta výuka nebyla nějaká izolovaná. Proto jsme se rozhodli zatím v pracovní verzi vytvořit pět vzdělávacích okruhů. Jedním z nich, jak vidíte, je mluvený projev, dalším okruhem je písemný projev, pak je to čtenářská gramotnost, pak je to jazyková výchova a samozřejmě také literární výchova. Když se podíváme tedy na ten konkrétní, tady máme prezentován ten mluvený projev, ten jeden vzdělávací okruh, tak jedním z těch očekávaných výsledků, které jsou zde formulovány, můžeme si ho přečíst, zní takto. Žák volí adekvátní komunikační strategie, zohledňuje partnera a publikum, rozeznává manipulativní komunikaci a dovede se jí bránit. To je tedy návaznost toho, když vidíme, jak se jde o té klíčové kompetence, jde se k vzdělávací oblasti,
k vzdělávacímu, ještě bychom řekli oboru, vzdělávacímu okruhu a pak už ke konkrétnímu očekávanému výsledku učení. Co je další změna, je to, že zatímco v tom předchozím RVP vyučující viděli pouze ty očekávané výstupy, dneska můžeme říct tedy očekávané výsledky učení, tak dnes navíc dostanou k dispozici i jejich konkretizace. Má to, myslíme, velký význam jednak třeba pro začínající vyučující nebo pro třeba učitele, který někdy i supluje dlouhodobě ten předmět. Takže tady vidíme, jak je ten daný výsledek, jak je konkretizován. Už nemusíme číst ten výsledek, který jsme před chvíličkou prezentovali, ale podívejme se společně na ty konkretizace. Takže týká se to těch komunikačních strategií, takže žák vlastně vymezí cíle, který chce v komunikaci dosáhnout, rozliší cílové skupiny, připraví si své sdělení, komunikační sdělení s ohledem na danou komunikační situaci a záměr a zvolí adekvátní komunikační nástroje. To znamená, v jakém formátu a v jakém médiu bude ten svůj komunikát připravovat. Může to být nějaký třeba dopis na papíře, může to být mail, SMS-ka, může to být video a podobně, nebo to může být kombinace některých těchto médií. Tak tímto způsobem tedy jsou ty očekávané výsledky konkretizovány a domníváme se, a možná to vidíme společně, že to vyznění toho daného očekávaného výsledku je už zcela konkrétní a není třeba pochybovat o tom, jak bychom měli ten očekávaný výsledek tedy naplňovat. Teď se společně podíváme na to, jak může být naplňován nebo konkretizován, chceme-li očekávaný výsledek nebo výsledky v literární výchově. Nejprve si přečteme ten první. Týká se tedy vlastně interpretace textů. Žák postihne smysl textu, vysvětlí důvody a důsledky různých interpretací téhož textu, porovná je a zhodnotí, odhalí eventuální dezinterpretace textů. A pokud se podíváme na ty dvě, v tomto případě pouze dvě dané konkretizace, tak v té první se píše, že žák vyjasní své interpretace a porovná je s těmi spolužáků nebo s interpretacemi odborných autorit. A pak je tady ještě druhá, odhalí případné dezinterpretace tím, že porovnává originál s výchozím textem, s dalšími texty, ať už s originálním nebo sekundárním zdroji informací. Tady se už ukazuje zase, jak tento očekávaný výsledek naplňujeme. Žák je tedy schopen pracovat například s literárními slovníky, je schopen pracovat s různými odkazy, je schopen citovat literární kritiky, je schopen porovnávat svůj názor s názory těchto autorit a podobně. A je schopen svůj názor vlastně předávat spolužákům, popřípadě vyučujícím. Pokud jde o ty konkretizace některých dalších výstupů nebo výsledků učení, tady vidíme, že některý ten výstup může být mnohem členitější, takže změní toho očekávaného výsledku je tady takto. Žák tvořivě interpretuje umělecké texty a umělecká zpracování literární látky. A jak vidíme, tady už těch konkretizací máme mnohem víc. Nemusíme si je číst všechny, ale můžeme se sami podívat na to, co nás zaujme. Tady vidíme, že například žák je schopen rozlišit a specifikovat jednotky vyprávění. To znamená rozliší čas, prostor to vyprávění, postavy, vypravěče, zhodnotí jejich funkcí, účinek na čtenáře. Nebo žák vlastně posoudí to, jak jazyk a prostředí nebo vlastnostní postav ovlivňují to podání perspektivu literárního díla. Když se podíváme ještě o jeden slide dál, tak uvidíme, že tady ještě pořád pokračují ty konkretizace k jednomu danému očekávanému výsledku. Tady jich tady máme hodně, zhruba 8 nebo 9. Třeba jsou tady některé už, které vyznívají hodně odborně, to je ta druhá, třetí v pořadí na tomto slajdu, ale když se podíváme třeba tu poslední, vidíme, že žák interpretuje samostatně dramatické, filmové a televizní zpracování literárních děl. Znamená to tedy, že žák je schopen posoudit, jak se třeba podařilo realizovat určité adaptace třeba některých literárních děl. My to za chvíličku vidíme v té literární části, třeba z
Vzpomínáme si třeba, že byly poslední době sfilmovány některé české romány Vychovaní věk v Čechách, nebo novela Zmizet, nebo román Hastrman a další. A teď už si přiblížíme to, jaký je vztah mezi očekávanými výsledky učení a referenčními úlohami. Očekávané výsledky jsou tedy formulovány v souladu s cíly a charakteristikou dané vzdělávací oblasti. A ta formulace očekávaných výsledků je jakoby podpořená a doplněná, upřesněná formou těch referenčních úloh. Jsou to vlastně ukázkové úlohy, které pomáhají naplňovat ten daný očekávaný výsledek. Další věc jsou referenční situace. To můžou být třeba formy například skupinové práce nebo jiných situací, které se ve třídě běžně realizují. Tyto dvě části, ty referenční úlohy a popřípadě referenční situace, budou tedy součástí metodické části RVP. Není to tedy součást povinná, nutná nebo nezbytná, popřípadě závazná, ale je to věc, jak uvidíme, ještě určité inspirace, určité pomoci, metodická pomoc pro vyučující. Jak jsou vlastně ty referenční úlohy koncipovány? Jednak tedy jsme si řekli, že podporují v podstatě optimální úroveň rozvoje žáků tím, že stanovují různou úroveň, jak lze těch očekávaných výsledků učení dosáhnout. Je zcela zřejmé, že nikdy nebudou všichni žáci na jedničku nebo na čtyřku. Mezi žáky jsou samozřejmě individuální rozdíly, jednak podle jejich dispozice, ale také podle určitých témat, kterého se ten daný očekávaný výsledek týká. Takže my jsme vlastně stanovili v rámci těch konkrétních očekávaných výsledků ty referenční úlohy tak, že mají vlastně tři úrovně. Ta nejnižší je minimální, ta střední je optimální a ta nejvyšší, nejlepší je excelentní. Teď si je přiblížíme a pokusíme si je nějak blíž představit a charakterizovat je. Minimální úroveň vlastně představuje, řekněme, nepodkročitelnou hranici toho, jak ten žák má tedy zvládnout ten očekávaný výsledek v tom daném tématu. A upozorňuje asi na to, že ten žák bude potřebovat asi nějakou pomoc při zvládání toho daného tématu, toho konkrétního očekávaného výsledku. U optimální úrovně je to tak, že tady vlastně její zvládnutí představuje tu ideální nebo řekněme zamýšlenou úroveň dosažení toho výsledku a měla by být tedy dosažitelná pro většinu žáků, kteří se vzdělávají podle RVP bez dalších nějakých úprav nebo specifikací. A excelentní úroveň, ta v podstatě naznačuje to, že jsou tady možnosti dalšího rozvoje učení pro žáky. Žáci mají předpoklady pro tvůrčí činnost, jsou kreativní, mají schopnost ověřovat si informace v různých zdrojích, jsou schopni ty zdroje nějak verifikovat, ověřovat, porovnávat, jsou schopni třeba srovnávat různé obory, jsou schopni dávat věci do souvislostí, třeba porovnávat věci, které se týkají českého jazyka, literatury, dávají do souvislosti například s výtvarným, s hudebním uměním a s dalšími obory. Co je důležité, je také skutečnost, že ty referenční úlohy nemají sloužit jako podklad pro klasifikaci. Nechceme tedy, aby excelentní úroveň znamená jedničku, optimální úroveň nějakou dvojku nebo dvě mínus, něco podobného. Ale je to skutečně jakási, je to pomůcka pro učitele, protože ty referenční úlohy a situace by měly učitelům poskytovat jakousi oporu při tvorbě vlastních učebních úloh a také by měla být oporou při určité diagnostifikaci pokroku žáků v učení. Takže skutečně nelze, tady není vůbec nutné a ani se to nevyžaduje a ani to není záměrem, abychom prostřednictvím těch úloh žáky nějak klasifikovali nebo jinak hodnotili. Pokud je o ty referenční situace, o nich jsem už trošku mluvil, tak ty se týkají především postojů a hodnot žáků. A řekněme si ještě, jaká kritéria tady byla použitá pro stanovování úrovně těch referenčních úloh. V případě minimální úrovně
jde vlastně o to, že žáci zde nemusí prokazovat třeba nějaké zdůvodňování toho, jak došli k řešení v té dané úloze. Je to spíše oblast nějakých úkolů typu najdi nebo doplň, ano. Takže jde spíše o nějaké mechanické nebo bezděčné využívání znalostí. V případě té optimální úrovně by tady už ten výsledek rozhodnutí žáka mělo být podmíněno nějakou znalostí, dovedností a žák by měl tedy být schopen podat i odůvodnění svých výsledků a prokázat jakousi analytickou schopnost při řešení toho daného úkolu nebo problému. U excelentní úrovně tady skutečně už je vidět to jeho poučené využití znalostí a dovedností. Nejsou to žádné náhodné postupy, jsou to postupy osvědčené a navíc ten žák je schopen ty postupy ještě doplňovat nebo je rozvíjet. Umět je kreativně vlastně rozvíjet dál. Je schopen ty jevy uvádět do různých logických souvislostí a i do mezioborových vztahů, jak už jsem o tom před chvilkou mluvil. A řekněme si ještě na závěr, zdůrazníme si znovu tu skutečnost, že ty referenční úlohy jsou tedy vázány na konkrétní očekávané výsledky. Když už budeme mít nějaký konkrétní text té referenční úlohy, tak je dobré, aby pro všechny tři úrovně byl vlastně zvolen jeden výchozí text, třeba jedna literární ukázka, na které budou potom vlastně demonstrovány úkoly různého typu, různých úrovní. Podobně to třeba za chviličku uvidíme text z oblasti komunikační výchovy, text nějakého aktuálního časopisu, který jsme vybrali jako společnou bázi pro všechny tři úrovně a potom vlastně modifikujeme ty jednotlivé typy úloh pro úroveň minimální, optimální a excelentní. Také si můžeme přiblížit to, že je jiná situace na středních odborných školách a učilištích a na základních školách. Na těch základních školách je více takzvaných uzlových bodů, kdy vlastně pro kterých jsou ty konkrétní očekávané výsledky a referenční úlohy koncipovány. Je to třetí a pátý ročník na prvním stupni a sedmý a devátý ročník na druhém stupni. Na středních školách je pouze jeden jediný uzlový bod. To znamená, je to čtvrtý ročník, kdy žáci vlastně uzavírají svoje středoškolské vzdělání a vše směřuje potom k maturitě. Takže znovu tedy na závěr uzavřeme to, že referenční úlohy představují metodickou podporu, měly by být také jakousi inspirací pro vyučující, kteří si na jejich základě mohou potom připravovat vlastní úkoly a používat těch tří doporučených úrovní. Tak, to je zatím ta první část mé prezentace a my se teď podíváme na další část, v níž si přiblížíme tu konkrétní praktickou záležitost. Tak byste už měli vidět některé konkrétní soubory a vybereme si nejprve tu minimální úroveň z oblasti komunikace. Je to ten soubor nazvaný REF minimální, takže můžeme se na něj společně teď podívat. Je to tedy práce s aktuálním textem. Samozřejmě je třeba říci, že právě v hodinách českého jazyka literatury je v současné době velký apel na to, abychom pracovali s těmi aktuálními autentickými texty. Víme, že nikdy nechceme samozřejmě zamítnout nějaké klasiky 19. nebo ještě starších století. Určitě si vážíme odkazu Jana Husa, Petra Chlčického, Jana Blahoslava a všech dalších. Ale když se podíváme na to, jaké texty a s jakými texty pracují naši žáci v učebnicích, tak dost často ty texty potom působí pro ně odtažitě. Proto nabízíme vedle těch textů klasiků také texty autentické, aktuální, takové, v nich by se ta mládež skutečně našla, které by pro ně měly takový mnohem blížší kontakt s realitou a ne se tam dočítat o tom, jak vozíme pytle obilí do mlýna a podobně, jako se vyskytuje v mnoha různých učebnicích českého jazyka. Takže když se podíváme na to, jaký text jsme vybrali tady a vlastně čemu to slouží, to bude cílem té naší další prezentace. My jsme tady vycházeli z toho, že pokud rozebíráme a analyzujeme nějaký autentický text, tak můžeme vyčlenit zase konkrétní očekávané výsledky učení. V tomto případě jsme analyzovali dva
použijeme dva jako výchozí. Ten první je, žák analyzuje texty, charakterizuje jejich jazykové jednotky, vysvětlí zákonitost jazykového vývoje i současné vývoje tendence. Teď už nemusíme číst všechny ty konkretizace. A druhým očekávaným výsledkem je to, že žák posoudí a interpretuje komunikační účinky textů, svá tvrzení argumentačně podpoří jeho všestrannou analýzou. Tady se můžeme podívat, že třeba je schopen interpretovat obsah textů, je schopen posoudit, o jaký se jedná žánr toho komunikátu a ten text v daných jednotlivostech i v komplexu nějak jazykově hodnotit, analyzovat. My jsme zvolili jedno téma, je to z časopisu Téma a autorkou článku rozhovoru s malým hercem Cyrilem Dobrým je Helena Cejpová. Ten svůj rozhovor nazvala Dědictví genů a modelingu v Singapuru. A podtitul zní, jak těžké je být dobrý syn. Je tam narážka v tom podtitulku na příjmení herce. Ten Cyril Dobrý je synem známého herce Karla Dobrého a výtvarnice Terezy Harzánové. Následuje tady krátká anotace, kde vlastně vysvětlujeme zhruba obsah toho rozhovoru. Pro nás tady, když si přibližujeme tuto úlohu, teď to nebudu všechno tady předčítat, ale můžeme se společně podívat. Jde tam o to, že ten mladý herec studoval nejprve gymnázium, studium ho nebavilo, chodil za školu, na brigádu, do kavárny, kde se naučil nějaké baristické zkušenosti a potom z ničeho nic, prakticky bez vědomí rodičů, odjel na druhý konec světa, do Singapuru a tam se začal živit jako model. A máme tady už potom tu konkrétní rozvržení té vyučovací hodiny. Můžeme tady nabídnout jenom pro informaci část, oskrenovou část toho rozhovoru. Ten text je poměrně dlouhý, samozřejmě pro tu potřebu vyučovací hodiny si okopírujeme, oskrenujeme to, co budeme používat v tom rozhovoru. A my už tedy víme, o co se jedná. Je to taková poměrně dramatická anabáze mladého člověka, který ještě ve věku středoškoláka, což je právě věk našich studentů, našich žáků, opustil vlastně rodinu, opustil Českou republiku a živil se sám v zahraničí. Začneme hodinu motivací tím, že se budeme bavit ve volné diskusi o kriminálních seriálech, které známe, jak se nám líbí toto téma, nelíbí a zda teda žáci znají seriál Zráci. To jsem ještě možná nedopověděl, že ten Cyril Dobrý po té, co se vrátil k nám do České republiky, se úspěšně účastnil konkurzu na hlavní roli v seriálu Zráci, kterou poté také stvárnil a stal se díky svému dobrému hereckému výkonu se stal mediální hvězdou. Ten hlavní hrdina seriálu obchoduje s drogami, je tam také výrazná sonda do života vietnamské komunity a vztahy mladých lidí, které ho hodně ovlivňuje právě život s drogami. Po té motivační části hodiny přichází první část, řekněme, můžeme to nazvat jako brainstormingovou metodu, učitel tvoří se žáky komunikační kruh a zadá nějaké základní otázky k diskusi, například ke kterým profesím potřebuje maturitu a ke kterým ne. Existuje nějaká vysoká škola, kam vás vezmou i bez maturity? Takže tyto otázky jsou diskutovány v brainstormingu a v podstatě ty též otázky potom žáci v další části zjišťují na internetu. Následuje krátká debata, kde už žáci mají možnost zúročit ty svoje konkrétní poznatky, které zjistili pomocí internetu k tomuto tématu. A pak učitel přichází z další částí, kdy rozdává žákům okopírované texty toho rozhovoru, popřípadě může promítnout ten text na projekci, aby žáci viděli společně to dané téma všichni. A k tomuto úkolu jsou tedy dvě fáze. Ta první fáze, učitel rozdá otázky, jsou to vlastně texty, které jsou to úryvky těch mezitulků, kde vlastně žáci si mají přečíst a mají odhadovat, o čem ta daná pasáž pojednává. Někde je to jakoby zřejmé, někde to může být rozvedeno, někde je to otázkou úvahy. Třeba
mezitulek nazvaný K ničemu, co jsem doposud dělal, jsem maturitu nepotřeboval. Nevíme přesně, o čem to bude pojednávat. Zase, když vidíme, vím, že v něčem to mám díky tátovi jednodušší, tak tušíme, že tady asi budou nějaké vazby toho mladého herce ke svému otci, který je nositelem Českého lva, známým českým hercem. A potom tady žáci čtou, jak se seznámí tady s těmi mezitulky, čtou samotný text a srovnávají, do jaké míry ten text koresponduje s těmi nadpisy. Ve druhé části tohoto úkolu vyučující rozdává studentům připravené otázky, které se týkají toho textu a jeho rozboru. Otázky tady před sebou vidíme, nemusíme je všechny číst, ale jsou tady třeba i otázky na interpretaci textu, jako třeba vypište z textu Cyrilova slova, který mi vyjadřuje, proč ho v práci v modelingu nebavila. Žáci také mají napsat 5 vlastností, které by charakterizovali toho mladého herce. Tak následuje opět diskuse k tomuto tématu, k těm daným otázkám. A poslední, ta věcná část hodiny, se týká zadání z části školní, z části domácí práce. Je to úvahové téma. Žák dostane za úkol tedy napsat pahu na 20 řádek přibližně na celou stránku. Tématem je, proč chci mít maturitu a k čemu i můžu využít. Je dobré, aby žáci napsali část textu ve škole, protože jsou ještě v úzkém kontaktu s těmi poznatky, s těmi postřehy a zkušenostmi, které je zaujaly, co se dověděli, a mohou to tedy prodat v ozovkách té první části textu. Na závěr vyučující vyzve žáky, aby zhodnotili vyučovací hodinu na základě určitých hledisek, jako je výběr tématu, aktuálnost a atraktivita, co mě na tom přitahuje, naopak třeba ne, a jaký to pro mě osobně má přínos, jak to téma, tak samotná vyučovací hodina. Tak tolik tedy k té části minimální, a teď si přiblížíme společně tu optimální. Tak pokud jde o tu optimální úroveň, tak máme ji před sebou, když tak si ji prosím otevřete, můžeme se podívat na začátek. Ty úvodní formality nebo ty úvodní záležitosti jsou tady hodně podobné nebo stejné prakticky, s tím, že přikročíme potom už k konkrétní té struktuře, přeskočíme anotací. Tady máme nějakou otázku navíc v té motivační části a potom i v tom brainstormingu máme třeba otázku, která se týká už i našeho zaměření, to znamená středních odborných škol, po případě učilišť. Ta otázka 3 v té první části zní, je třeba být maturitu, když chcete začít podnikat. To je otázka, která žáky může zajímat, protože ne vždy je ta maturita potřebná. Zase je to otázka brainstormingu a potom ty též podobné otázky žáci zjišťují pomocí internetu a následuje zase debata, kdy už jsou žáci zasvěcenější a přinášejí tedy poznatky, které zjistili díky internetu. Ve třetí části, podobně jako v té minimální úrovni, následuje četba těch jednotlivých úryvků z rozhovoru. Nejprve tedy žáci pracují s těmi mezitulky. Tady zase je navíc jeden takový neurčitý, kdy ten zpovídaný herec vlastně říká, jo, občas to bylo šílený, ale co není. Zase, co si pod tím představíme, co asi bude následovat. Jsou tady potom v té druhé části ty konkrétní otázky. Nebudeme opakovat, ale je tady třeba navíc otázka, která už se týká nějakého jazykového rozboru. Třeba z kterých jazyků pocházejí výrazy ultra a schwarz. Samozřejmě, pokud ten žák to není schopen zjistit hned, tak má k dispozici internet a tam dobře zjistí, že schwarz je třeba z němčiny a tak dále. Na závěr úkol k tomuto tématu zní, napište na 6 řádek krátký text, kde budete Cyrila stručně charakterizovat. V tomto případě, v té optimální úrovni, tedy už to nejsou pouze nějaké odrážkové vlastnosti, ale je tady souvislý 6řádkový text. Pak je tam zase ta zpětná vazba, žáci odpovídají v řízené diskusi a čtou svoje krátké komunikáty. Na závěr, ve čtvrté části, dochází k tomu, že tady vlastně žáci opět dostávají zadanou tu
domácí práci s tím, že začínají opět ve škole. Tady možná není úplně přesné to, ten rozsah, zase v té optimální úrovni to těch 20 řádek, můžeme říct. Téma, proč si mít maturitu a k čemu ji můžu využít. Zase v případě třeba středních odborných učilišť je možné tady pracovat s tím, že tu maturitu mít nemusím, nebo že si ji v případě můžu ještě poté dodělat v nějakém doplňujícím studiu. Na závěr opět zhodnocení vyučovací hodiny, podobně jako v té předcházející úrovni. Podíváme se na optimální úroveň, takže můžeme si otevřít ten třetí soubor, který se týká toho úkolu z komunikační výchovy, excelentní úroveň, otevřeme si excelentní úroveň. Tady, když se podíváme, tady se zaměříme už jenom stručně na některé aspekty, protože se ještě chceme podívat na úkol z literární výchovy. Zaměříme se hlavně na tu část třetí, kdy vlastně tady jsou zase další mezititulky, které máme navíc. Je to například tento. Dnešní generace je prostě konzumně založená. To je taková banální věta zdánlivě, ale zase se můžeme podívat, jak na to nahlíží žák, když uvidí tento titulek a co se potom ukrývá pod tímto tématem v textu rozhovoru. A v té druhé části jsou tady, kromě těch běžných úkolů, které už jsme viděli v těch předchozích variantách, v předchozích úrovních, tak v té excelentní úrovni jsou tady otázky, které směřují už právě k určitým vazbám, vztahům, k hledání souvislosti. Například žák má vypsat z textu slova toho Cyrila, který mi vyjadřuje, proč ho práce v modelingu nebavila. Má také vypsat otázku reportérky, která se týká intimních záležitostí ve světě modelingu. Nebo má také žák vlastně zvážit to, jak by třeba reagovali jeho rodiče, kdyby se žák dopustil nebo pustil na takovou odvážnou cestu kolem světa. A jestli by to vůbec zvládl, postarat se sám o sebe, žít někde v New Yorku, žít v Singapuru, platit si hotel, najít si zaměstnání, mít kontakty, budovat si kariéru a podobně. Je tady také otázka na ten modeling, konkrétně, proč je vlastně této profesí věnován takový velký mediální zájem, proč se o to média tak výrazně zajímají, modelky, modelové, světla reflektorů, fotografie na titulních stranách časopisů a tak dále. Na závěr je tam ještě otázka zase, jak by se každý z žáků vlastně v takové situaci zachoval, které situaci by řešil podobně jako Cyril, které by ale řešil úplně jinak po svém. A nakonec žáci tedy mají napsat osmiřádkovou charakteristiku Cyrila, tedy tím, že využijí poznatky, které získali četbou toho rozhovoru a v těch jednotlivých diskusích a debatách. Následuje ta poslední část, kdy žáci v té excelentní úrovni mají prakticky text úvahový na celou stranu textu, nějakých 25 až 30 řádek textu napíší. Zase proč chci mít maturitu, k čemu ji můžu využít, popřípadě proč ji nechci, proč ji nepotřebuju pro svůj život. Tak na závěr opět zhodnocení vyučovací hodiny. A teď se společně podíváme na to, jak může vypadat literární výchova, když vlastně využijeme ty referenční úrovně a jejich vlastně tři typy úloh, které si teď představíme. Vycházíme z toho, že tady doporučíme, řekněme, pro druhý ročník středních odborných škol, středních odborných učilišť, toto téma. Je to zdánlivě možná složitější, ale jde o to, že učitel nám tady nejprve představí žákům to, jak se dá zpracovat referát, jak se dá pracovat s literárním textem a bude se snažit to dělat takovou, řekněme, zážitkovou formou. Tady kolega Petr Koube, který je autorem tohoto pojetí, těchto tří referenčních úloh pro literární výchovu, tak na tom zadání vlastně tady představuje ty jednotlivé úrovně. Na minimální úrovni žák řeší úlohy, které jsou vlastně zjednodušeně řečeno popisné nebo jde o subjektivní analýzu díla a na podobné úrovni vlastně zadává i ty úkoly pro svoje spolužáky. Na optimální úrovni žák provází spolužáky dílem
už řekněme trošku zasvěceně, používá tam například tu literární vědnou terminologii a podobně bude postupovat při zadávání těch úkolů. A v případě té excelentní úrovně žák už představuje to svoje téma, po případě knihu, svým spolužákům adresně. Odhaduje, upozorňuje na to, co by se komu mohlo líbit, které pasáže ano, které ne, který autor vyhovuje tomu či onomu studentovi a podobně. Je také schopen provést určitou komparaci, určité srovnávání tím, že dílo srovnává s jinými knihami, s jinými ukázkami, popřípadě přináší do té hodiny nebo prezentuje ukázky z jiných třeba děl, může srovnávat právě to dané literární dílo s nějakými obrazy, s hudebními díly, může pouštět ukázky filmových adaptací, divadelních adaptací a tak dále. Podstatné je také to, aby žáci věděli, z čeho mají vycházet. Samozřejmě, když je nám 15 nebo 16 roků, tak je nutné, abychom měli určitý model, určitý návod, z čeho je dobré vybírat. Vybírat to, abychom si četli zajímavé, kvalitní, aktuální texty. Takže učitel může přinést nějaký doporučený seznam knih a potom v praxi uvidíme, že je nutné mít nejen seznam, ale mít přímo ty knihy po ruce. To znamená mít kontakt na knihovnu, na knihovníka, ty knihy si pro danou dobu rezervovat a přinést žákům konkrétní ukázky, aby je žáci mohli fyzicky vidět. Jak vidíme v tom seznamu, jsou díla ze současné i světové literatury. Kolega tady dole píše jakousi podmínku, že by mělo jít o díla aktuální, starší ne 30 let, to znamená řekněme po roce 1990. Čas je neúprostný, čas letí. Ale určitě i tady v tom krátkém časovém období najdeme díla velice zajímavá a inspirativní. Máme tady jak díla v české literatury, například, když se podíváme na to dílo 2 až 4, Zmizet od Petry Soukupové, Hastrma, Miloše Urmana nebo Východní věk v Čechách, tak shodou okolností všechny tyhle prózy byly filmovány nebo se staly podkladem pro nějaké televizní zpracování. Podobně tomu bylo i u Šabachova občanského průkazu. A i ty další dílka jsou vybírána tak, aby čtenáře oslovila. Například Medorek Petra Placáka je takový netradiční příběh právě učně na středním odborném učilišti. Jsou tady věci náročnější, mezi ně patří třeba ta Europeana Patrika Úředníka, ale zase atraktivní dílko může být pro ně Nebe pod Berlínem od Jaroslava Rodiše. Jakási punková kultura v berlínském metru, úzký vztah k hudbě, k hudebním kořenům. Když se podíváme na některá díla z té zahraniční provenience, tak jsou tady zase díla, která jsou pro ně atraktivní, například Papírová města Johna Greena, nebo jsou to takové uznávané světové bestsellery jako Alchymista Paula Coelha, popřípadě dílo do jisté míry alternativní, což je Škola malého stromu. Je to dílko, které pojednává o výchově indiánského chlapce. Indiánského chlapce vlastně v Bílé Americe. To, jak se Amerika bílá vyrovnávala s těmi původními obyvateli. V tomto případě jde o možná trošku starší dílko, ale jeho významí je stále aktuální. Tak pak tady máme další záležitosti, které si už můžeme přečíst sami, ale podíváme se ještě trošku na strukturu zadání toho úkolu. Takže nejprve je tady motivační část, kdy učitel žáky rozčlení do skupin, třeba čtyřčlenných, rozdělených genderově, a nabídne žákům, aby spolu diskutovali o knihách, které nedávno četli a byli schopni potom prezentovat spolužákům, čím jsou ty knihy pro ně zajímavé a proč by je chtěli doporučit. Pak už je ta část první, řekněme, modelování, kde učitel sám představuje žákům knihu, kterou on si vybral, a na tom vlastně demonstruje to, jak by takový referát mohl vypadat. Tady v tomto případě si vybral knihu Gillianne Barnese, Arthur a George. Nebudem to tady podrobně rozebírat, podíváte se potom později. Zajímavé je to, že ta jedna z těch postav, Arthur, je vlastně samotný Sir Arthur Conan Doyle, významný autor
britské kriminální literatury 19. století. A pokročíme dál, pak je tady zase na tom konkrétním díle demonstrováno, jak můžeme tedy vycházet z těch konkrétních úrovních, minimální, optimální a excelentní, jak tedy ten učitel s tím pracuje, co nabízí žákům, jaké typy úkolů, to se potom můžeme podívat sami. A potom je tady to, že žáci už vlastně sami jsou v tom prostoru, kde se vybírají ty knihy, vidí je tady fyzicky, mohou listovat, dívat se na obálky, na předsádky, číst si nějaké zajímavé pasáže, potom si můžou napsat na papír 3 tituly, o které mají zájem a napíšou si třeba ke každému z nich jednu otázku nebo nějakou zajímavou poznámku. Potom dochází k tomu, že žáci vlastně vytváří anketu, v níž vlastně jakoby hlasují o to, která z těch předložených knih je pro ně nejzajímavějších, a na závěr si tedy rozdělí ty knihy pro svůj výběr, pro ty svoje konkrétní referáty. Samozřejmě každý učitel si ten seznam ještě může přizpůsobit, buď si ho zredukuje nebo rozšíří. Popřípadě žák, pokud přijde s nějakou zajímavou nabídkou, určitě mu nebudeme bránit, aby si sám něco vybral a prezentoval, pokud to bude nějaká aktuální zajímavá kniha. Pak už je to samotné zadávání referátu. Je tam určitá shoda, je potřeba to, aby žáci pochopili ta kritéria, která budou zpracovávat, jak budou tedy postupovat při tvorbě toho referátu, co se bude vlastně odehrávat a co budou předávat svým spolužákům. Teď to nebudeme zase konkrétně číst, ale opět jsou tady vymezena ta 3 kritéria, 3 úrovně těch referenčních úloh, minimální, optimální a excelentní úroveň. A na závěr tady máme několik typů pro učitele. Jde vlastně o to, že ten učitel pomáhá v tomto případě vlastně žákům vytvářet a rozšiřovat jejich čtenářské portfolio, ale také budovat si jakousi metodologii, jak nejen interpretovat dílo, ale jak to dílo také přiblížit svým spolužákům, jak sdílet čtenářský zážitek. Tak, tolik tedy v této chvíli ode mě. Já vám děkuji za pozornost. Končí moje prezentace, ale nekončí ještě náš webinář. Pokud máte nějaký dotaz nebo nějakou připomínku, podnět, můžete ji tady napsat do chatu a já se pokusím, pokud budu moci, na tu otázku odpovědět. Ještě byly otázky v té předchozí prezentaci, která byla asi před hodinku a půl, praktické dotazy, kdy je možno třeba uvidět tady celý ten soubor těch referenčních úloh, tak ty referenční úlohy budou součástí RVP, budou součástí té metodické podpory a v případě těch středních odborných škol a středních odborných učilišť lze očekávat, že to bude zhruba v horizontu 4-5 let, ale my bychom rádi prezentovali některé z těch referenčních úloh i dříve. Vy máte možnost se účastnit dalších webinářů projektu SIPO, takže i tady si můžete rozšiřovat svoje zkušenosti a my se pokusíme postupně připravovat vlastně ty referenční úlohy pro všechny očekávané výsledky učení. Tak, tady je konkrétní dotaz. Děkujeme za nápady a inspiraci. Podle čeho vybíráte knihy? Tak ten klíč je jedna, která v té aktuálnosti, že ty knihy by měly být staré maximálně zhruba těch 30 roků. Tam byla ta jedna výjimka, ta škola malého stromu. A jak jsme se dívali, tak jednak jsou tam teda knihy domácí literatury, tak literatury zahraniční, to bychom rádi zachovali. Ten poměr nemusí být úplně přesně na půl. Chceme, aby ty knihy oslovovali tu současnou generaci, aby nebyli pro čtenáři nějak vzdálené, ale mnohdy si ti žáci můžou rozšířit obzory. Je tam hodně i těch knížek volených tak, že mají úzký vztah právě k těm adaptacím, třeba filmovým, ať už to je třeba Hastermann nebo ta Výchova dívek v Čechách. Ten Hastermann může být na první pohled třeba knížka složitější, ale zase tady je velký přesah z té minulosti, z toho 18. století do 21. století, kdy se odehrává ta druhá polovina románu Hastermann.
Takže je tady to kritérium, aby ty knihy byly psány, řekněme, v té uplynulé generaci a aby byly schopny oslovit současného mladého čtenáře. Tak, myslím, že náš čas se pomaličku naplňuje. Já bych vám teď rád poděkoval za pozornost a věřím, že se spolu zase někdy setkáme, ať už to budou webináře nebo nějaké jiné setkání nad českým jazykem a literaturou. Děkuji za pozornost.